Bílinské krušení přivítalo několik stovek horníků a první červnový víkend tak patřil hornickým tradicím, slavnostem a srdečným setkáním. Je to poprvé, kdy to setkání přišlo i k nám do Bíliny a my jsme moc rádi, že ho můžeme hostit. Sešlo se zde na 50 českých měst, respektive spolků, ale i měst, které vlastně mají hornickou tradici, stejně jako Bílina. Dále jsou tady zástupci ze Slovenské republiky, z Polska a z Německa. Hornickou delegaci přivítalo vedení města v kulturním domě Fontána již v pátek. Hlavní program byl naplánován na sobotu a patřil i veřejnosti. Po ranní mši se začali horníci řadit do takzvané hornické parády, tedy průvodu uniformovaných horníků. Po střelecké salvě se všichni vydali z náměstí na Kyselku, kde se konalo tradiční zahájení. Návštěvníci z blízkých i dalekých měst tak měli možnost prohlédnout si část města. Do Bíliny jsem se dostal až teďka, díky tomu, že jsme vlastně pomáhali organizovat toto setkání, takže jsme měli možnost se více podívat i do vnitřku Bíliny. Je to nádherné, krásné město. Má tady senzační tým lidí, kteří toto setkání připravili a samozřejmě z hlediska hornictví je to pro nás hodně zajímavých památek, které se k hornictví nějakým způsobem váží. Tradicí při setkání horníků je i předávání ceny Český Permon a dalších ocenění. Záslužnou medaili dostali mimo jiné ředitel Podkrušnohorského technického muzea Zbyněk Jakš či Ivan Cáder ze spolku Historické rudné doly Mědník. Českého Permona za celoživotní práci v hornictví a podporu hornických tradic si odnesl generální ředitel Severočeských dolů Ivo Pěkřímek. Já jsem byl neskutečně překvapen, mile samozřejmě, nečekal jsem nic takového. Je to vysoce prestižní ocenění, které je spojeno s hornickými tradicemi a s uchováváním hornických tradic. Takže já všem organizátorům tady tohoto ocenění hornickým spolkům fakt skutečně za to děkuji a vážím si toho. Severočeské doly byly hlavním partnerem akce, na které se horníci bavili nejen při koncertech v letním amfiteátru a na kafáči, ale také při divadelním představení nebo na výstavě věnované hornictví. Vzhledem k tomu, že se nacházíme na katastru Bíliny, města Bíliny, tak jsme si nemohli odpustit účastnit se těchto oslav také my, to znamená Severočeské doly. A to právě proto, protože na katastru obce byli nadtěžíme vysoce kvalitní uhlí a jsme největší těžební firmou v České republice. Tradici hornictví v Bílině i okolí připomíná až do konce července expozice ve výstavní síni u kostela. Velmi originální výstava provede návštěvníky hlubinou i povrchovou těžbou od středověku po současnost a ukáže několik exponátů, které ještě nikdy nebyly jinde k vidění.